Trenér a týmu Petr Vašiček po dnešní remíze s Kvítkovicemi. Trenére, s Kvítkovicemi jste ve výborném utkání remizovali 2-2. Vaše hodnocení zápasu? Tak musím říct, že ten zápas byl strašně těžký, náročný fyzicky i takticky. Jo. Prostě my jsme viděli, že Kvítkovice prostě budou strašně nepříjemný soupeř a ta kvalita oproti Jaru, která tady ještě byla, se ještě jim zvětšila. Jako, jo. Myslím si, že jsme měli dobrý vstup do zápasu, když jsme vlastně 1-0 vedli, byla tam druhá šance na 2-0, možná by to ten ráz úplně změnilo. Na druhou stranu dostali soupeř otočil ten zápas vlastně týma dvouma gólama, u kterých cítíme trošku křivdu, protože nejsme si úplně jistí, že to bylo tak, jak to mělo být, ale charakter toho mužstva se teďka poznal, že jsme se ještě zvedli a dali jsme na 2-2 do poločasu. Chtěli jsme je dorazit, jo. To prostě bylo v té kabině cítit, jo, že to v té kabině o poločase bylo znát, ale myslím si, že druhou půlku už prostě ty síly ubývaly a už to nebylo prostě z naší strany úplně ideální. Jo, soupeř měl nějaký šance, na druhou stranu mi taky Filip Holman tam mohl dát gól na 3-2 a v tu chvíli bych si myslel, že bychom to už nějak ukopali. Jo. Na druhou stranu stěžoval jsem si, nebo říkal jsem, že ta penalta v prvním poločase z mýho pohledu nebyla, druhým poločase si myslím, že byla úplně jistější, jo, ale je to věc rozhodčí, jak to píská. Já chci být celkem férovej v tomto, jo, takže tam nám asi trošku pomohl. Bavili jsme se s trenérem Otrokovic. Zápas jsme zhodnotili oba dva, výborný, s nasazením všechno, ale myslím si, že o trošku ty Otrokovice, hlavně v té druhé půlce, byly lepší. Druhý poločas už byl z vaší strany trošičku nervózní, na co jste hráče v poločase upozorňoval? My jsme chtěli v druhé půlce trošku změnit systém, když jsme nechtěli tolik napadat, protože víme, jak Otrokovice hrají, potom, když jde větší počet jejich hráčů nahoru, hráči sami mě řekli, že chcou jít do pressingu, že chcou být agresivní. Nechal jsem je u toho, ale jak říkám, prostě už nám to trošku odcházelo, hlavně kondiční stránka. My jsme některý kluky máme jakoby nějakou dobu po zranění, ale ještě to je prostě vidět, že na ten celý zápas to není. A tam nám hlavně v té středovce tam to odcházelo. Jo. Proto jsme to potom posílili o jednoho hráče navíc, aby jsme tam byli 4-3. Myslím si, že chvíličku jsme to zachytili, že to šlo, ale potom zase těch posledních 5 minut už jsme opravdu měli z posledního a brali jsme výsledek 2-2.